Já jsem to říkal, hlavně. Otáčej to! Dada! Kopí! Hej! Už jsi to viděl. Tohle čas. Hrát dopředu, ale jako to, že jsme vždy vzadu, ale to ještě neznamená, že tam budete šudla půl, tak když se hraje dopředu. Pojď tam ještě dáš, pojď tam. Hej, Maty! Otoč to! Otoč to! Vraťte se, naberte hráče. Ty hráče. Thank you.
Okay, no. Je na mě hochu. Dobrá.
Thank you.
Tady vpravo, osuň toho Mate.
tam. Couvej, vole, couvej, couvej! No, říkám, couvej! Jo, docela jasný. Ono tam nechá bojovat a myslím, že tam... Uvolnit vodně, tak si udělej pár kloků, Martine. Uvolnit třeba sem, pro balon. Tak nebudeš jim takhle chodit, jenom on tě bude. On bude chodit s tebou. Anděl, dobrý. Anděl. Anděl, dobrý. A to bylo tím, jak pěkně máte. Pěkně máte. Thank you.
Stáhněte! Málo paní, není oslyšet. No. A ty zvolen, ani! Můj hlas. A ty, daj si tě zvíce. Hej, byl to za ní. Jdej to! No, skákej, buď tvůj, Vojto. Kurně, buďte. Hlada. Zára! Zára, Ondro, zára! Po Matěj na středu! Zára! Dobrá, Matěj! Dobrá! Dobrá, Matěj! Na ty pěkný náběh, pěkná střela, dobrá přihrávka! Thank you.
Pojď,
Pokračujeme, mluvíme na sebe. Thank you.
To koza říká, že je 2002. Jedna. No, je to jiný. No, je to jiný. Výborně, Kopi, dobrý nábeh. To tady vzdílo, to už nešlo. Ondra, tak to zkus, zkus to Maty, levou klidně do tobu. Tam přeží. Do toho kopnou tou levou. Hele, hele. Thank you.
Se poi dico pre. Další ty, další koně. Já už mám vybráno. Kurva, ty to tady všechno vybereš. Kávu. To je naše pravda. Vaček, vás těším. Hodně. Hodně vás počítám. Hodně. Hodně. Ale zjistil, že to dělám se chodit, tak jsem to nalíbil, tak když jsi skončil nebo přistoupil, občas mi to ukradli, ano. Nevadí. Pojď na pivo. To víš, v 16, to jsem prosím tady vojka. Na pivo. A to je. Dáš jipče, ty jde na miliony a ty ty dáš na pivo, ty vole. Pojď na pivo. Pojď na pivo.
Přece jenom hrali jenom jeden zápas za nás, nic se nestalo na konci. Ale statistika firma, to bude, že to má nulý sam. To se chystám potom. Hekyho. No chytá. Ne, on chytá za to. Za... Ne, ještě. Já ti to řeknu, já jsem proti ním hrál v Kupnici, vole, na turnaji. Hrali jsme s nima 2-2 a oni tam jsme vyhráli ten turnaj. Co dojeď? Já jsem hrál za 30 tým. A jak teda jsme, no? Počkej, já jsem tím vzpomněl. Ale znám, nevím. Já vím, no. Já jsem to hrál ten turnaj, ale... Zdravíš! My? My jsme potom vypadli debilně s Kupnici, no. Jenomže víš, co to je turnaj, vole, jednou 12 minut, vole. Dostaneš blbej gol, to je zabetoný, vole. Pak ještě dostaneš bůhkaň, vole, dostaneš blbý z breaku, vole. Jsem rozhodná, že jsme dopali. Jsem rozhodná, že jsme dopali. A nejlepší, vole, že pokud se, vole, posypovali, vole, někdo, vole, spíš posledního místa. Spíš posledního místa. A bylo to tak, že jsme to měli jedný, a potom bylo to měli jedný. To bylo offside. To je, když jsme hráli to, na tom světu na 15 minutů ve těle, teď jsme hlavně měli takový byli, tak si myslím, že jsme to bylo všechno. Paši, vole, pojďte si dát do nohy, kurva. Proč takový bolí balony? Mě říkal hasák, tak si ať kamal mě klidně v polovičku. Jo, když tam byla taková nějaká díra. Ale oni si to pravidlo musí chtít hrát si musí hrát. Jo, už jsou zase tři. Ale oni mě zajímalo, že to je to. Nešku. Jaký manšaftu je tolik mě hrát. Minulý týden tam přijde potom některý. Rád, že tam jste uvědomil to zápise. Ale víš co, tam bylo mezi prvním a pátým bylo rozdíl a se měli dohrávají, tam měli 21 bodů, ale to bude ještě postupovat. Škoda, dobře jenda. Ty vole, dobře. Tak to je mě chvíli. To už si taky. Takže hoši, teď už musíte na dozadu, ale ty částky, no, věcný rady, jo. Mám rostu trucovýho, vole, ten jsi o 10 let staršího dělal, 48 No, ale jenom máte na soutěžce, ne? Vyhrála posle. Tak hele, EFA by ještě dokázal něco zahrát. 2-0 vedli, tady. EFA sice, já jsem se FOU hrál, on není žádný běžec, ale on je prostě pozitivní a rozdá brání. A jo, tenhle ten Black, ten Rostě Trusí, on je skutý možná hrává velký chyba, za to pořád myslím, ale to je dobré. Má to v noze nahrátý všechno, tělo má jak prase. Co? On je skutý možná. No ale jako by bylo. Ne. Ne, on je to.
tohle jste možná. Dobře, no. Rozběhni se hra. To je právě taky malé. Pojď si na levo. To vypadá na kraj. Takže bylo výhodný, vole, vystavovat se offside, protože bylo hazování v útočním pásmu. Jsem viděl taky trochu. Pojď Daní, pojď. Dobře. Já říkám, že tam do zimy zůstane a pokud nebude chytat, což nebude, tak on nejde. To se kne z kariéry. Škoda. Má 2 miliardy vydělá. Má ještě 2 vydělá. Když půjde, vole, k těm šejkům, nevím, upaří, že nakolik si myslí, že vydělá. Pojď tam. Souboj. Vojto, dopředu. Vojto. Paty. Dobrají veze, tam musí a co dobrá hledka. Dobře, a dě, Honzo, seš tam první. Ty vole moc. Kurá, vole. Nejlepší stále, musím dát brané. Nabídka, chceme balón. Já vím, no. No, tak oni jsou ještě mladí, vole. Jasně. Oni by jako ještě běhat mohli, no. Ještě nemají držku, nebo to. Nezbejte na tom pleku, jo. Taky to malý, nebo či nebo. Ještě hrát, výborně. No, to je nejlepší fotbal, ale ne vrtnici, vole. Neudělá ti šary. Já nejpál, silnou sám. Cukr. Nemáme balón. To mám prdelí. Pojď tam platím 11, ty to ty. Pajíc asi půjčoval od dneského ty. A to rům, že se někdo zhromožil 4 makory tajků. Dobře, Adi. Dobrý odpich. To je moc. Tady tě najdou. To udělal dobře. On měl na vratku hodit. Tyš jabaři, vole. Ty dostanou věc, vole, znovu, vole. Taky, vole, jednou vyhrát, ne?
To by bylo konec party, protože kdyby neměli prachy, tak to by mi těla. Jde mi kousek tomu dovodě. No, na jak dlouho? A představí ještě po zemi. Tam je hlava bezpečně, to tam jistí. Taky, ale tam to nemůžeš pustit. Sklus, výborně. Za balón. Ale můžem tě vzít sebou, jestli chceš. Jeden vlakem, jestli ti to vyhovuje. Co to je tady vzniknout. Na pánvičky. No, to nevadí. Tak jdeš tam, nebo co? Tak tam nechodí, když moje dá se nadělá. To nevadí. Tak ahoj. Linda. Pěkný Linda rodin. Pryčary. Tam hrachu. Dobře, Richard. Hej, Honzo.
Jo, to je škoda, ty to nevíš. Zara! Výborně. Dobře, dobře. Hele, bude gol. Jedno, jdi. Hezký gol. Pěkná hra, kurá hrávka. Fakt pěkná. Pěkný gol jen byl. Jo, on to nedal. Nevadí, nevadí. Pěkný. Škoda, ty no. Thank you.
Pojď! A za roku. Krásně. Já jsem vám kopnout z první, ty jo. Dej ho. Jo. Nedáš, dostaneš. Nevadí, kluci. Pojďte ještě. Dej, Váciku. Ten prdeli. Ten běží, ten ti dává rady.
To běžíš, teď to nemůžeš. Máš, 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 máš. Já znám Michala Vaňkáda, hraje za Ježíšku. Když nemůžeš, tak se aspoň neodpírají o ty kolena. Oni to pak vidí taky, že nemůžeš. Jo. A toho využijou. Jsem mi rady, jak to bylo. Tak to jsem tady šli nějak lidí, tím dečím. My jsme hráli se Štěpánové, ne? A to je tu šanci na vás pět, tak se přijeli, jsem to nasil, tak jsem na kateru. Pojď, ale nepřestáváme hrát! To se říká Vapcička. Takhle ho přehodím a Dema půjdu. Říká. Ty vole, perlo. Krát to si uperlo. Pojď, kopěj tam. Dva roky do veteránství, vole. Nevím, kole. Když jsme jeli v Čekosel, tak už je tam koučoval, že založil veteránství. No, mohli se dotočit. Vyšel, to byste mi dobrý obočet. Jo, aby vzal skoro. Je to dobře. Jo, tak jsme se prohodili, tak jsme hrál na brchu a ten a kdyby se mu. Ty už nemůžeš, už, hraj, jdeme. To se jde zpátky, no, Vyhráli góly. Někde máš. Ne, pojď. Ty hrají tam, kde si ti řeknu. No, tobě ne ty. Nevím, jak tam chtěl pomoct. První dostal za kecí a druhou za brutální kecí. Nevím, jak tam chtěl pomoct.
Tak ten dembal, víš, co to je?
hrál a teďka proti Arsenalu úterý. No, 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 tak si takhle dobře hrál a ten vás prvního doteku jako vytělo, přesně už jenom se to letělo, ten tak tam dotek zkusil, to už to neměl. Ty na net? To ten Arsenal to je úplně marné. Petře! Petře! Já mám